Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboč, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Kroboč. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme stále na mapě New England Mountains a dneska tady budeme lovit lišky. Budeme je lovit v zóně pití, kterou mají mezi zhruba 17. a 20. hodinou a budeme lovit buď lišky normální, nebo lišky šedý. Tady máme samici čtverkovou 3 až 4 a ještě tady byl ten samec. Tady. Ten je 4 a je to taky čtverka. No, to tady už nevypadá. Tady by mohlo být ještě něco. No a tady ještě by něco mohlo být za tím rožkem. No nevadí, my dáme tady tuto. To je ten samec. Možná se zkusím ještě, nevím jestli, kde je tady. No nic, tohle, toho dáváme hnedka. 150 metrů nástřel. No, dobře to nedostal, kluk. Dobře to nedostal. A tady tuto jsme 100% vyplašili, že? Tady mám kojota. Hele, kojota. Pojď, kamaráde. Pojď. Vábí, pojď. Pojď, kamaráde, pojď. Už se nám udělala tma, že? By si dala krájet. Pojď, vylez, kamaráde, ty budeš uloveček. Ani jsem si nevšiml, co to bylo. Tady je. Toto je on. Stůj, ty jsi nějaký rozejtej, kamaráde. Teď jsi tam dobře, 75 metrů nástřel. Teď se zastav. Ne za tím stromem. Teď. Tak teď se zvědavej. Já dostal to na první, kámo, dostal to 100% na první. Super, dostal to 100% na první. Tady už teďka si budu muset dávat bacha, protože je taková tma, že nejsou vidět ty stopy a potom posunu ten čas, protože takhle v noci já lovit nechcu. Každopádně, tady máme nějakou zónu, bych řekl, krmení. Jasně, krmení kojota a pěkně jsme ho picli na první. Já doufám, že to dostal hodně dobře. No zhasl ohni, jako o tom žádná. Zhasl ohni, takže teď si ho pojďme jenom potvrdit a jak to dostal. Kamaráde, jak ty jsi to dostal? No ze štěstím, on to jsem věděl, že stál jako ke mně zády, to jsem věděl. Byla to samice dvojková, 117 metrů, kojot prérijní beru, hele, 100% beru, světle šedá barva, tak to já vůbec nevím, jestli to je nějaká speciální. No ta liška to nedostala 100% dobře. Nedá se nic dělat, tak jako na tom kojotovi jsme se spravili, ale ta liška teda očividně, tyjo, se to ještě snažila rozběhat. Tam už leží. Pojď, Roxy, tam už běží, pojď, už uvidím. Tak co, já bych tipl, že to bude moc vysoko. Ne, takže moc nízko do nohy. No, nedá se nic dělat, 216 metrů, liška šedá. Barva šedá a 5.30 by bylo teda na zlato, jo. Tady nám jde liška obecná 100% do zóny pití. Tak pojď, ukaž se, kde ji máš, holka, kde ji máš. Zase samice čtverková. Tak co, já tady nemám zatím objevenou tu zónu, ale ona mě tady plašila. Tady v těch místech, takže tady musí být někde její zóna. Pojď dolů, pojď. Tak, to je ono, holka, to je ono. Tak počkej. Vytahu flintu. 150 metrů. Musela dostat úplně přímo, jako přesně. No krucíš.
Ranger 243, ten tě prostě nesklame. Tak pojď, jdeme, pojď Roxy. Že střelená bude 100% dobře. Zaštěkni. No, hafni, hafni. No, pochválit. Sedni. Dostaneš keksíka. Tak. My si jdeme potvrdit tu lišku. No, tak to byl přímý zásah. 119 metrů, výborná rána. To tam se dalo střílit na těch 75, 753. No, takže to bylo dobrý. Kojot prérijní, další, nekecej, kojot, super. Tak v klidu, kamaráde, v klidu. Ty si sedni, Roxy. Zasínám světlo, protože to teďka nepotřebuju. Kde seš? Tady je to nahoře 80 metrů, kamaráde. No, tak v tomto bys... Jo, tady je. Super bezvadný. Teďka jde ode mě. Dostal to dobře, kámo, výborně to dostal. Tam jsem si nebyl jistý, tam to bylo možná i pod 150 metrů, že jsem ho mohl dát pod těch 150, ale nechtěl jsem moc riskovat, tam nebylo moc prostoru, jako rozumíš, mezi těma stromama, kmenama. Já jsem to prostě vycítil. Dobře mě stojí, dobrý směr, úhel, směr větru. Podívám se, jestli tady, jo, tam je pose, tam není liška. Ty kráso, tak pojď Roxy, pojď, hledej stopičku, tady už najdeš stopu, byl výborně trefenej, tak hledej holka, kde seš, tady, no dívej se, budeme mít kojota, druhýho kojota, to je super, štěkni, no pochválím tě, no kolik to bylo, 112 metrů, aha, tak to bylo taky tak dobře, 112 metrů, světle šedá kojot prérijní. Tady tato je moc pěkně jasně zbarvená, tyjo. Tady jsou vidět úplně ty černé nožky. Zase je to samice trojková jenom. Nemáš tam někde samce? To nevadí, hele. Vezmu ji tu. No, každá ulovená liška je dobrá. No, hele, vytahuju rangera. Bude na 300 metrů, takže to bude chtít trošku jako štěstička. Jo, dostala to dobře, klesá jí to rychle, snaží se to rozběhat, ale to už nedá. Kojot, hele, kojot, tady tímto směrem někde, vždycky já narazím. Pojď, kamaráde, kojota bych bral hnedka, pojď. Šups, vábnička. Kojota potřebuju, pojď, kámo, pojď. Tak co, kde seš? Vůbec nemám šajnu. Ty v tom lese někde schovanej. Tady je dole, ty kráso. On je tady dole na 17 metrů. Tak to je hezký. Ty kráso, tak to byla. Ten nedostal vůbec žádnou šanci. Tyjo. Tak to bylo hodně ostrý. Ty kráso, kde je? Tady někde to dostal. Kde je? Já ho ani nevidím. To už je taková tma, že nejsou vidět. Tak počkej, tady mám dvě věci. Tak mám tady toho kojota, který první ránu dostal, tu první ránu dostal špatně na 14 metrů, tu druhou na 15 už pak dostal jako vyloženě seda do úprku. Super, samice, třída dvě, obtížnost dvě. Super, bezvadný, takže to beru. A ještě tady je ta liška.
Kde ona je? Co? Tady. A tady je ta liška. To byla samice a trojka. No a ta už nebyla střelená dobře. Moc vysoko, hele. Moc vysoko. Bylo to 310 metrů. Bezvadný. Takže to beru. A teď se jdu podívat, jak jsou na tom v loveckém klubu. No, hele. Tady já totiž plním pomocí těch lišek a těch kojotů, tady ten silver bullet. Takže mám střelit jakýkoliv druh Can It Down. Tak tam se počítají Can It Down. Tam se... Teď jich teda nevím, kolik jich mám. 4, 5, 6, 7... Tak teďka teda nevím, co se mě sem počítá, protože já jsem toho posledního kojota dal jako na dvě rány. Tady je víc single projektil. Tady už mám dvě splněný. Ty úkoly. No uvidíme. Liška, samec, šestka, vysoká, konečně pořádná liška, hele. 243 metrů. Nechceš říct, že je tady jedna jediná lišuna. Ale šestka je dobrá, hele. Šestka je dobrá. 240, jo, tady je další, pětka. A ta prchá, hele. Ta prchá, ta mě slyšela. Tato je úplně v klidu. Oni by se tady možná někde dali objevit i další, ale já jdu tady do této. Možná se trošku... Kde seš? Tady. Možná se zkusím trošku přiblížit. Tady mám tady, tak teď ju mám úplně pěkně z profilu. Takže střílet se bude úplně nádherně. A dostat se na těch... Je to těžký. Ale jo, půjdu blíž, teď to mám nějakých... 70 metrů, teď je asi jedno, jestli budu střílet s nástřelem 300 nebo 150 metrů. Tak. Deseš, tak. Hlavně, ať se mě nepohne. Teď ju mám nádherně na 150 metrů nástřel. Jo, tak tyhle vidle. Tyhle vidle, jo. Ona se dala do pohybu. 150 nástřel. Počkám, až se zastaví. O, tak ta je taky nádherná. No, nedostala šanci, hele. Tak doufejme, že se mu nestřelil moc vysoko. Já se ty lišky teď na to koukám, očividně snažím střílet jako spíš vysoko, jak nízko. Tak, no, hele, tmavě červená liška, samec, 9,50. Ty kráso. No ale 178. Pěkná trefa, hele. Pozor, je tady. Co tady je, kde je? Tady. Pětka, samec ve střehu, 150 metrů, kámo. Větří, 150 metrů. Přeměň ten nástřel. No tak toho jsem asi nestřelil teda. Ale jo, kámo, ale střelil. Ty jo, on si ještě tam tak poskočil. Bezvadný, pojď, Roxy. Tak toto byla hodně rychlá akce, tady se mu nedal moc... Tam není jako moc prostoru na to dávat jim nějakou šanci, protože oni jsou mrštní, rychlí, lstiví, hlavně jsou lstiví. To je jako... A jestli tady byl nějaký další, tak mě stejně utekl. Tak jsem ho vyplašil, ale tady ten samec to dostal úplně nádherně, tyjo. Dokážu se tady dostat na tu druhou stranu, tak to je bezvadný. Někde tady mě to ukazuje. Jo, počkej. Kde on je? Kde je? Hledej. Myslíš, jako, že mě někam odplaval? Stopa.
Tady někde, jo, tady odplaval, fakt že jo, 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 pěkný. No, dobrý, ze štěstím 4,99, samec 150 metrů, nebo 140, mám 7 ze 7, a ještě bych jich potřeboval teda střelit 6, to je docela hodně, ty. Teďka se ozvala ta liška, oni sem přiběhli nějací jelenci. Kde je ta lišuna? Tak co, kde seš, holka? Ještě jednou zavábím. Ono mě to sem vábí i nějaký jelence, takže krytej se dobře. To jako je v pohodě. Někde tady tím směrem se mě ozývala. Tady je 160, 150... Tak teďka jsou z toho jelen strne zdaně, která. Jasně, to jsou ti jelenci, to vím. Kluci, o vás vím, vás ale nechcu. Tady je. Tady je. Tady je. 75 metrů. Má to tam, tyjo. Ty kráso. Pohybuje. No tak teď se mu teda asi nedal úplně nejlíp, tyjo. Asi mě utekla. Krucíš. Nebyla to dobrá rána. Nebyla to dobrá rána. Jo, nakonec teda zhasla, ale zdá se, že to nebyla úplně nejlepší rána, no. Jejda, mane, to nevadí. Dobře na dní. Pojď, Roxy, pojď. Tak ta se mě tam dobře teda schovávala, čověče, to byla pěkná honička. Jsem si celou dobu myslel, že je nějak trošku jinde, možná jsem střelil jinou, než jsem vábil, jo. Já jsem cíleně vábil nějakou jinou a potom to mohlo klidně přitáhnout jako úplně jinou, to se mohlo stát, no. Tak jdem se na to podívat, co teda z toho bylo. No, jo, a ta je nějaká ode mě dvakrát, ne, jednou střelená, jo. Moc vysoko, no. Moc vysoko. 4,82 to by stejně zlaťák nebyl, hele. Tady je liška šedá nervózní a poté já jdu, hele, po té samici. Poté už já nějakou dobu jdu. Holka, pojď. Pojď se zaklidovat. 150 metrů bude ten nástřel. Jo, ty se ještě dáš. Podle mě to dostala hnedka. No jasán. Ty kráso, dobrý čověče. Pěkný. Pojď, Roxy, pojď. Jdeme pro ní. V klidu, tam ještě jedna. Vidím to. Furt 150 metrů. A je tam druhá, kámo, je tam druhá, jsou tam dvě, no nekecej. Tak to byla hodně dobrá halus. No je, sice to byly všecko dvě samice, ale pojď, Roxy, tak teď jsem si to teda hodně, jako jedna je tady, druhá je tady, teď jsem si to hodně spravil. Tady nic, kolem, vzadu, přede mnou, ne, nic, pojď, Roxy, tady si můžeš aj trošku začmuchat. Ta jedna je tady hnedka. Jo, tak tu ani nemusíš čmuchat. No, jako dost vysoko. Já se to snažím střílet jako vysoko. Jo, ale jako v pohodě. 4,51 na 157 metrů samice. A někde tady vzadu je ještě jedna. Pojď tady. Pojď si čmuchnout, ale myslím si, že ty než se tady jako zorientuješ, kde máš to čmuchat, tak já ji budu mít tady potvrzenou. Jsem si myslel teda. Pozor. Kde je? Tady nahoře. Zase ta šedula. Tady je. Zase je to 150 metrů. Teď jsem mu nedal dobře. Teď jsem ju nedal dobře. Tam měla štěstí. Zas nemůžu mít já takový štěstí, tyjo.
Jestli to nějak dostala, tak tam by musel vzniknout tlak, ale... Tak, mám ju, díky, Roxy. A to bylo 185 metrů. Možná mě to ukazovalo trošku míň, ale výborný. 10 z 13, takže bych potřeboval ještě střelit 3 ty lišky, abych splnil lovecký klub denní výzvu Silver Bullet. Liška šedá, zase samice. Já fakt jako na ty samce nemám vůbec štěstí. 210 metrů. A ono možná, kdybych tady čekal, tak by nějaký samec třeba přišel, ale lepší samice v hrsti, než samec na střeše, že jo? To je jasný, 150 metrů. Počkej, ty se ještě zastavíš, holka. No, dostala to dobře, vidím tam 50, 25, tak to bude pěkná samice v hrsti. Pojď, Roxy, pojď, jdeme si pro ní, pojď. Hledej. No, kde je lištička? Tady to dostala, tak teď jsem zvědavý, jak to dostala. Jasný, hodná, tak. Kde je? Potvrdit trofej. No, nedostala to dobře, já jsem si to tak trošku myslel. Pozor, a někde je další nějaká, tam dole před nama, nekecej. Počkej, mýval, ale nás zajímá ta liška, co tam byla. Nás zajímá ta liška, no tak to nedám, protože... Jestli mě jde vítr tím směrem, tak to jako... To by byla hodně velká halus, čověče. Nic nevidím, fakt jako nic. Můžu ještě jednou zkusit zavábit. Ještě kej mě tady. Klidu léž. Ne, tady nic, člověče. Ne, tady to nic, ne, tady jestli něco je, tak je to někde tady mezi těma stromama, tak to nejsou schopen jako... Skoro vůbec jako postřehnout. No je tam, hele, je tam. Liška šedá, samice. Já už uvidím. Nebo ne, to se mně zdá jenom. Tady, už ji vidím, teď se tady je. Tak, 75 nástřel. Dostala to, ty kráso, nekecej, takže ona to fakt dostala. Tak to bylo hodně ostrý, kámo, to bylo hodně ostrý. Tak to jsem ani nečekal. Tak tady, tyjo, já jsem jako liškobíjec, jako hrom. No, když jako je ta reakce rychlá, tak ono to potom jako může i vyjít. No, tam nesmíš dát té lišce moc velkého prostoru. Kde ona? Tady je. Nesmíš dát té lišce moc velkého prostoru. Tak, pojď, holka. Ty jsi poslední dneska. Šups. Jo, a to byla... No, nekecej. Poslední osmička mýtická, tak to je úplně nádherný konec, kámo. 5,96, osmička, mýtická, na 113 metrů. Já jsem vůbec nevěděl, co střílím, že jo? Já jsem tam prostě něco viděl a do toho jsem šel. Tak to je skvělý, kamaráde. Navíc se mě podařilo splnit tady tu výzvu Silver Bullet. Nastřílel jsem 13 nějakých zvířat, takže si pojďme vyzvednout ty odměny. Je to tady... 750, 1250, 2000 a 3000. Tak, takže toto máme, hele. Toto máme. No, hele, super, tak dneska to byl takový trošku noční lov. Já doufám, že se mě z toho podaří z
střihnout dobrý to video, abyste tam něco viděli. Lovili jsme lišky na mapě New England Mountains a není to zas tak hrozný ta mapa, já jsem na ní vždycky, nebo já jsem pro ní neměl nikdy jako dobrýho slova, nebo tak, nenadával jsem na ní, ale říkal jsem, že se tady nedá co levit, ale i tady se dá celkem jako pěkně zahrát, takže posílám pozdraví z New England Mountains, mějte se pěkně, díky za lajky, za komentáře a zatím čau bando. Pojď, Roxy. Thank you.